toho kola do prdele. Dělej slez z toho kola. Já ti kopnu, vole, slez mi. Prosím. Dělej slez z toho kola. Kopnu. Prosím, pusť mě kolo. Ty vole. Prosím. Kopnu tě. Prosím tě, pusť mě kolo. Ještě to umíš hezkej. Prosím tě, pusť mě, prosím, kolo. Ještě hezkej, to umíš, já ti věřím. Prosím, pusť mě, prosím, kolo. Ještě hezkej, co budeme. Prosím, pusť mě, prosím, kolo, jedna se rozvěřím, prosím. Ještě. Prosím, kolo, kolo. No dobrá, tak si ho pustí, vole. Budeš huba vypadní, vole. Prosím. No, pustí ho vypadní, vole. Prosím. No, tak si to kolo vem a vypadní s tím tamhle za rok a tam se zmáčlo. Víš, já teď si to vem, vole, a vypadní.